děvucha. Co blbneš, to už se neříká. Jsem vánoční pásovec. Nádhera. Pane bože! Já strach měla dřív. A pak bála se víc. Že to jde. Chandlere, asi tě nechám zavřít. Proč? Ukradl jsi mi pohyby. Veselé Vánoce! Ichiban, hrdinka pro muže. Ichiban, hrdinka pro muže. Kupředu. 1, 2, 3. Nešikot. Co je? Určitě věděla, co dělá na Silvestra 97. Já jsem věděl, že mi tohle vmeteš do tváře. To bylo před 3 roky. Omluvila se asi 100krát. Co víc ještě chceš? Chceme posledních 6 let zpátky. To mi taky. To mi taky. Je mi líto, že jste to slyšeli. Kam pak, Joey? Na procházku. Tak já ti to řeknu. Znečistil jsem se při turbulenci. Co je to za smrad? Jakoby kouř? Ty jsi kouřil? Ano, měl jsem 1. 2 malý cigaretky. Tak jo, 5. Krabičku. 2 krabičky karton. 3 velký kartony ve 2 dnech. Ale je po všem. Rozhodl jsem se, že kouřit přestanu. Ty jsou pro tebe. Elektrizujícím, nekonečném, Hele, dole v ulici dnes začal výprodej. Je toho tak plný. Nevidíte, jak tvoří? Bože, nejde mu to, dnes to jen kazí. Prosím? Phoebe, tahle hudba se nedá víc kazit. I ty krysy ve sklepě si už berou obrátky. Mám tu rezervaci na jméno Bing. Vítejte v hotelu Kaštan, pane Bingu. Odkud jste přijeli? Z New Yorku. Z hlavního města. Pardon, je trochu mimo sebe. Cestou nakoupil jako dárky javorové bonbony. A všechny jsem je splivnul. Je mi líto, pane Bingu, ale v počítači žádnou rezervaci nemáme. Ale to není možné, ještě to ověřte. Ještě to ověřte. Bohužel, není to tu. Není to tam. Abyste rozuměla. Včera jsem volal, abych zrušil rezervaci, jenže prý nevracíte peníze. Tak sem jedem celých 6 hodin a vy tvrdíte, že nemáme rezervaci? Nevím, co říct. Neví, co říct. Tak nám dejte ten nejlevnější pokoj. Ale bohužel jediné, co máme volné, je luxusní apartmán, noc $600. To je šílený. To teda je. Hele, jedem domů a nakoupíme cestou javorový bonbony a když bude zavřeno, nařízneme strom a vyrobíme si je. Má ten pokoj šatnu, kde bych ho zamkl? Dejte nám ho. Dobře. Ty nás teda pěkně berou na hůl.
Tím se netráp, vím, jak si ty praky vybrat. Tohle je dobrý hotel, ne? Má spoustu výhod, na těch se zahojíme. Třeba ty jabka, nevezmu si jedno, ale rovnou 6. Skvělý, při $100 za jabko to máme v suchu. Neboj, do toho pronikneš, ty praky se nám co nevidět vrátí. Celej se ceseš. To dělá ten cukr, podržíš ty jabka? Tak to pardon, já chtěla, abys mi pomohl, ale ty ses nemohl hnout, protože jsi navlík 3 záchranný vesty. Moře je třeba respektovat. Tak co? Co, vole? Vem si, co chceš, jen mi prosím neubližuj. Sjíždíš PlayStation, ne? Prudák. PlayStation je prudák. Fakt, vole, PlayStation je prudák. Dej si odchod. Mám zbraň. A nebojím se jí použít. A Joey! To nic, Nany. Aspoň ses mohl převlíct. Takže chci kufr, v něm $100,000 a... v něm $100,000 v malých bankovkách a jestli je nedostanu... A jestli je nedostanu... Zastřelím tuhle kachu. To ne. Bacha, jdu ven. A tohle mu má zbaštit? A Joey, bravo, bellissimo. Hlásí se vám major Tom. Bude z toho Belgej for. A bože. Javorový bonbony, to jsi mi udělala radost. Divný, nic tam není. Ahoj lidi, tak co je? Chcete se bavit nebo... Hleďte, neslyšíte bzučení? Tady Chandler, pust mě dovnitř. Jde pryč! Nechci nikoho vidět! Já vím, nechal jsem se nastříkat a stalo se mi to samý. Tak otevři. Nekecej! Taky si říkali 21? Vždyť nejsi opálený. Ne, jen jsem si to chtěl vyfotit. Tak ahoj. Plný sáček. Pivo ještě nesteplalo. Tady se muselo stát něco strašného. To ne. Steve, neviděl jsi mě. Počítám, že jsi tu knížku koupila po našem rozchodu, a? Ano, jasně, protože první jsem potřebovala, když jsme spolu chodili. Jo, vážně? Když jsme spolu chodili, musel jsem číst tuny pornočasáků. No co je? Rossi, co si to provedl tomu starci? Promiňte, dámy. Co jsi říkala?